Atención. Noli tu na. This is number one. Brooklyn Bounce is your destination. Excellent choice. Enjoy your stay. Dámy a pánové, čeká nás věž. Atrakce Hangover. Please mind the gap. Jdeme na to. Jak se ta celá podlaha třeba. Já jsem to omylem nezabral, sorry. Jsem to chtěl zabrat, ale omylem jsem to nezabral. Jdeme na to. Jo, kam jsme? So come on, let's do it. Here we go, ladies and gentlemen. Welcome aboard. Jinak je to za 8 liber. Na 8 liber. Jdeme na to, bomby pojede. Welcome aboard. Just lay back, relax, and enjoy the ride. I will do my very best, I promise. Here. So come on, let's do it. Ready for takeoff. Ready for the first run. First we do a little warm up. First we drop from 40 meters. And then we're gonna take off to 85 meters. So come on, let's go. To asi bylo na mě. Zim fotos. No to budeš rád, jo. No to bude v půlce, jo. No tak to je mazec. Ten krása. Ten luxus, ty vole. No to budeš rád, jo. Nevím, co od toho čekat. Že to nebude jako ta vrtiva. Oh my god. Dobrý ráno, to. Vůbec se není slyšet, to počítáme nic. Král. Máme něco před sebou. Pozor, už to přijde. To byla mají. To byla taková příprava malá. A teď přijde to hlavně. Surprise, surprise, you're still alive. No, it's not finished, no. That was just the half. Yeah. To mě víte. And now we're gonna take you to the top. Tak to bylo takové z půlky a teď pojedeme úplně až nahoru. To bude úplně jiný žrát. Room guy, two girls. And I'm forever alone. Here we go, let's do it. Prvním trvám.
sobě, úplně lahoda. První žrádlo. Tamhle v budově jsem došel pěšky včera, to je nejvyšší centrální budova tady v Londýně. Máme Starfire. Takže tamhle ten byl ten. Vyjížím, jo, tamhle. Co je to? Nejsem si, ale to je stejný. No ty vol, no, pohodně, ne? Tady už končí blízko. Vinčo. Wow. Wow. Ale bože, já to nechci. Je, někdo z Česka taky. Rupadu, že já to nechci. Ty, tady žrádlo. Ty kráso. Tady žrádlo. Jste z Čech? Jo, jo, z Prahy. Tak musíme učit dneska, když jsme. A teď to přijde. To bude žrádlo. I think I died. Tak jsme sešli z toho tauru, dávám tomu 90%, bylo to žrádlo, je to lepší než od Ormana. A hned jak jsem vyšel, tak ke mně přišly dvě Američanky, fakt sexy holky. A přidali, chtěli po mně Facebook, tak si mě automaticky přidali na Facebook. Hello! Tak další. Takže bomba jako. Takže tady i jízdama s kamerou balí mulky, no, tak to je žrádlo, super. No, no, ale kamere, una, tu! Oli to maka ni, ma to la ni pota, papiro de lui ni, le bala si wa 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 wa, bolo che la bela, jo na ve libero, la quito de la jari capa di moca foto. ¡Atención!